Aha, to strašně lechtá. Ale fakt strašně moc. Teď tam mám taková moc na té ruce. Ty máš jednu. Aha, pomoc. Čekáme na představení kosatek, už se to tady plní lidma. A kdybyste to viděli, ty kosatky, tak neuvěříte. Je to neuvěřitelný zvíře, strašně velký. A delfíni byli strašně superoví. Ladies and gentlemen, let's give it up for Kalia and Amaya. So let's get to some of your great questions. Oh, here we go. So many people wonder what it's like to be a trainer. In fact, raise your hand if you've ever wanted to be a trainer. To je moc. Ti Američani, oni fakt vymyslí úplně všechno. Kolik jako za to? Schody na prezentaci, jo. Tady se můžete podívat. Díváme se na tučňáky a jedeme přitom. No vlastně to není eskalátor, to je jenom pohybující se pás. Jsou pohodáři. Hej, není to tučňák císař, ne? Tam ten zavěr. Je, ale fakt to jsou. To lead to them here. We tend to do a little bit more of their training towards our back area that we have here. Proč nemá klid? To mají jenom někteří, to mají jenom samci. Jo, to je asi samička. Ale každopádně je to strašně velký zvíře. Dneska je pátek a zdravím vás trošku z netradičního místa. Protože se nacházíme v San Diegu na velkým obrovským hřbitově. Včera po SeaWorldu jsem nějak nezvládl natočit celý San Diego. Prošli jsme si downtown a na pláž jsme pak šli a tak různě. A vybila se mě baterka, takže vůbec jsem nic nenatočil.
tak vám můžu ukázat akorát teďka ten hřbitov a pak vám můžu ukázat tady výhled na celý downtown, na všechny pláže, co tady jsou. A můžu vám ukázat vám výhled ukážu, na Kačenku. Kuba je úplně úžasné. Už mě zase bije. Ne, to je z lásky. Oh. Takže tak, no, takže jsme skončili na hřbitově. Dneska je poslední den v San Diego. A jsme na hřbitově. Je opět krásně. Jo, včera jsme měli úžasný oběd. Šli jsme do restaurace v downtownu, dali jsme si lobstříka. A já nevím, co to bylo. Bylo to takový mexický, ale šrimpy. Bylo to... Šrimpy tam byly, ale bylo to fakt vynikající. A šli jsme do Balboa parku v San Diego a tam je to fakt nádherný, takže za mě můžu San Diego jenom doporučit, protože je to krásné město, všude samá palma, krásný pláže, není to takový hnusný. No a teďka se blížíme k výhledu na downtown z toho hřbitova, takže vám ho ukážu. No ten výhled není nic moc, ale je vidět skoro všechno, protože tam máš downtown, tam je ta úžasná loď, na kterou jsme nešli. A pak tam jsou pláže, na kterých jsme byli. My jsme z toho malého hřbitůvku dojeli na Cabrillo. Cabrillo? Cabrillo podle mě hlavně. To je Cabrillo. To je Cabrillo National Monument. A vůbec ne... Vůbec... No dobře, je to Cabrillo furt. National Monument. Je to na poloostrově u San Diego. Vůbec netuším, co tady má být, ale bude tady hezký výhled. To asi monument. Monument, ano, monument, bude to takový ten maják, co je na tom kopci a to je všechno. Není odsaď vidět, ale oni ho považují za strašně důležitý. Vítejte San Diego. Přátelé, tak tady jsme ubytovaní. První den jsme se vydali do SeaWorld, kde nás ohromili kosatky a delfíni. Hned poté jsme se vydali do downtownu a následně do Balboa parku. Druhý den jsme se vydali na pláž, přejeli jsme most a dostali jsme se na ostrůvek Coronado, kde jsme byli na pláži. A poté jsme i hned utíkali zpět, aby jsme se dostali na národní monument Cabrillo. A tady právě teď jsme. A teď uvidíte, jak to tady vypadá. No a právě se blížíme k výhledu na celé San Diego. Tak překrásný výhled na San Diego jste viděli a my pelášíme na pláž de la Jolla. Los Plajos de la Jollas, asi tak. Tak jsme jeli na tu pláž de la Jolla, Chola, nevíme jak se to jmenuje a je to tady zase hnusný jako celý San Diego, takže pěkně na hovno. A ještě musíme jít do Cold Stoneu, do nějaké hnusné zmrzliny. Takže jsou fakt zase nasrané. Cold Stone. Ze San Diego jsme se vydali do naší poslední destinace a tou destinací je Los Angeles. Jenže 160 km přes Los Angeles je tady trafik jako prase. 160 km. Všichni, co jedou ze San Diego, jedou do Los Angeles, evidentně. A vypadá to, že 160 km pojedeme 20 milí za hodinu a bude tady auto vedle auta. Kači, co jsi nám chtěla říct? Řidičů splněný sen.
Tak řekni něco konečně, řekni něco. Co mám říct, no jdu na Grand Canyon už po druhé, tak je to nuda, no. Jako fakt super. Ale teď tady jdeš se mnou. Jako my prostě jako jdeme semka 5 hodin. A jako já zase jenom, no jak super, no Grand Canyon, tak bych jsem to viděl.